Tak všetkým karveňákom a ľuďom dobrej vole prajem šťastné, veselé, požehnané Vánoce a ja si myslím, že ten COVID nás skoro opustí a znovu sa stretneme na štadióne. Ďakujeme za fandení. Já bych vám chtěl za hokejbalisty Karviné popřát šťastné a veselé Vánoce, všechno nejlepší do nového roku a doufám, že ta situace v příštím roce bude mnohem lepší než letos a že se uvidíme na hřišti na karvinském hokejbale. Chtěl bych vám za klub HCB Karviná popřát šťastné a veselé a klidné prožití svátku. Děkujeme, že nás v této nelehké situaci podporujete a doufáme, že se brzo uvidíme na hřišti a tak to bude. No. Dál bychom chtěli poděkovat samozřejmě partnerům, sponzorům a městu, že nás podporují v této nelehké době. Já bych taky chtěl poprat Vánoce všichni obyvatelům Karviné a našim fanoušcím a lidem kolem klubu. To je divné doby, která je momentálně, že to zvládneme spolu a že si potom budeme užívat spolu. A můžu to říct na srbštiny, my jsme dva cizinca tady, Vojta je z Prahy, já jsem srbská. Tak sve najbolje za božičné prázdniky u Nové godiny želí vám klub HCB Karviná. Děkujeme.